svobodě. Je čas dobít zemi. Alfo, Rita uniká. Potřebujeme okamžitě nějaké strážce vesmíru. TV Max uvádí americký seriál Strážci vesmíru. Hlavní chrolík v českém znění. Michal Jagelka, Magdalena Rajchová, Petr Burian, Hana Krtičková a Saša Rašilov. Konec šaškáren. Vydrž, kámo, jde ti to skvěle. Jo. To ne, na to bych neměla. Dokážu vybalancovat jedině nákupní košík. Jako na rukou. Hele, nezapomeň, jak máš mít umístěný těžiště, jasný? Sledujte. Jo, paráda. Můj velký silný hrdino. Tak vstávej. Vypadá to, že jsi zase převážil, Zeku. Dělej, Čapíno, ho omrknem zbytek poutě, jo? Nemrať se, můj přítelíčku. Dostanem je. Dostanem je. Dělej, Sylvie, půjdem se podívat na klavu. To jsme nápad, sestřenko. Koukni se. Ble, ble, ble. To bylo pěkný. To je moje sestřenice Sylvie. Tohle je Billy, Kimberly, Zack a Jason. Ahoj, kámoši. Žonglujte s mými vejci, jak pěkně letí. Toto snad nikdo z vás neskusí, děti. Já se pokusím. No vidíte, koho to tu máme? Naše milovaná banda pitomců. No tak, to jste neviděli značku na přední bráně? Blbcům vstup zakázán. Radši musíš vyplatit, než bude zle. Raz, dva a tři. Na mě spadlo jenom jedno. Čtyři. Věděl jsem, že mám čtyři. Vypadá to, že jste to vytohli jedině vy. Hele, tamhle dělají gymnastiku. Pojďte se mrknout. Můžu si tady hrát s ananasem. Sylvie, máme se držet všichni pohromadě. Podíváme se na ty gymnasty a pak se vrátíme zpátky. Jasný? Dobře. Tak ahoj. Zatím se mějte. Přesně tak. Vlezte mi do pasti, troubové. Finstre, ta falešná pout funguje, ti troubové na to všichni skočili, už je skoro čas na fázi dvě. Tak, co ten klaun je připravený? Nechci žádné chyby. Ano, má královno, sám jsem ho vycvičil. Nejdřív promění strážce vesmíru pomocí magie jednoho po druhém do figur z kartonu. A pak se promění strašlivého ananochobotníka a bude terorizovat město. Výtečně. Ať použije toho faka na Sylvii jako návnadu, jasný. A Finstre, tentokrát to nezvorej. O, jistě, nejodpornější, jistě.
Navnadahou, pojď sem, babu, podívej! O, nejodpornější, klaun ještě nemá ty trouby o samotě. Čeká na pozvání, chyť ty trouby, chyťte je! Ananas jde na to, to miluju, když plán vychází. Chyť ty trouby. Ano! Hele, myslel jsem, že se budeme na gymnastiku jen dívat. Vidíš to? Honem, Trini, já odhaduju, že asi za 8,3 vteřiny ztratíme strukturální integritu. Rychle. Tak fajn. Zvládli jsme to! Koukej, Sylvie! Hrozí nám nebezpečí. Sylvie! Nechci se mi věřit, že jen tak odešla. Musím jít hledat Sylvie. Měla jsem na ní dávat lepší pozor. Promiňte, ahoj. Čau. Kamarád, pane Ananas. Ukážu ti další trik. Sylvie, máme se držet pohromadě. To si zapomněla? No tak, vrátíme se na to. Pojď. Ne tak rychle, opatrovnice. Sylvie zůstane jen se mnou. Pustí, klaune. Ne, Trini, je to můj kámoš. Asi nám krapete bytu hned. Co jsi to udělal? Sylvie! Pojďme na ruské kolo. Ne, radši půjdem na centrifugu. Koukejte! Co je? Tahle pouť je tutově rytí na pás. Hele, co ten klaun udělal se Sylvie? Na subatomové úrovni ji transdukoval do dvourozměrné podoby. Přece musí být něco, co můžem udělat. Pomohl by molekulární generátor. Trini, vem Sylvie domů k Billimu, jo? A ať se tam teleportuje i Alfa. My budeme varovat ostatní. Jo, fajn. Jo, hejte, pojďte, naše pouť čeká. Tak pojďte. Všichni prosím pozor. Odejděte! Rita útočí na park, je to pás! Na použití dolní končetin se přesunte k nejbližšímu kroku! Počekejte si! Ještě! Dělejte! Rychle, hodně! Ještě! Tady! No tak, pohyb! Rychle, dělejte! Makejte! No, běž! No, běžte! Jděte! Ach jo, něco mi říká, že sem nepřišli žonglovat. Vsadím se, že dělají pro Ritu. Tyhle vyřídíme raz, dva. Pěkní klauni, že jo? Už jste se někdy báli klaunů? Nech já, pojď se mnou, jestli chceš zachránit malou Sylvii. Dobře, Šášure, co jsi Sylvii udělal? Billy, nechoď. Tak pohyb, nemám na to celý den. Tě volá. Ah.
nezapomeň, že je ruka rychlejší než oko. Jseš vyřízený, Šaško. To je omyl. Konec. Šaškáren. O, bezva. Ananu, chobotník je nádherně zkažený, že jo? Ale co když selže, někdo by mu měl pomoct? Máš pravdu. Kde je Goldar? Volala jste zkažená. Nejdřív půjdeš dolů na zem. A co tam? Zaútočíš. Páni, to je velký ananas. Lidi, je čas morfovat. Mastodon. Pterodaktyl. Triceratops. Tyrannosaurus. To nevím, zřejmě se někam vypařil, když se objevili formelíny. Myslím, že směřoval k parku. Rozpoj elektrody, já budu aplikovat vodu. Ale nic se neděje. To teda nechápu. Štěňata jsou moje. A ty z vás nadělám kartonové podoby. Nebojte se, vůbec to nebolí, ale mohlo by. Zmizte, blázni. Takže vás vaše boty chrání před mými kouzly. No mám v rukávu ještě další triky. Váš osud je spečetěn, vítězství je moje. To je vejta. Není úniku, jste vyřízení. Jsem mocný ananochobotník, nelze mě porazit. No tak, chobotnáči, my se nevzdáváme. Nikdy. Proti mě nemáte šanci, proti velkému ananochobotníkovi. Tak proč si to neulepšíte a nevzdáte se? Bezvátek vyroste! Luci, Alfa přišla na to, jak zachránit Sylvie. Už je zase v pořádku. To je ono, Alfa. Jo, já jdu po vás, ona byla jen nám nada a teď vám dám. Potřebujeme sílu dinozordu.
Strážci, spojte se! Tady Zek, můžem frčet. Tady byly všechny systémy funkční. Tady Trini, připravená. Tady Kim, sejmem toho Žaška. Vezva synchronizace. Dva, jedna pohled. Zhůru, strážci! Krýmě, Jason, jdu na to. Billy, zkus ho trochu svázat. Souhlas, aplikuj háky. Přesně na cíl. Jo, bez matrecha. Paráda, Billy. Teď ten štětinák dostane lekci. Možná bychom ho měli znehybnit, jako to udělal on Sylvie. Co vy na to, kámoši? Jo, nechte to na mě. Jeden ananasový rampouk se už chystá. Bezva, na něj, Jasone! Fajn, aktivuju sílu Megazordu! Vezva, jdeme na to! Morfuje! Podle mých výpočtů by ho měl multifázový úder energie přetížit a zničit. Jo, tak ho dodělám. Fajn. Ale nestačilo to, přepínám na bojový mod. Jasný. Morfujem! Spustit sekvenci bojového modu. Spuštění Megazordu zahájeno. Chodit na chůdách. Billy? No, víš, Sylvie, to asi nebude ten pravý učitel. Billy se snaží dosáhnout nových výšin. S mým nejnovějším vynálezem dokáže chodit na chůdách kdokoliv, dokonce i já. Je mi moc líto, co se dneska stalo. To nic, sestřenko. Neměla jsem se zatoulat. Dala jsi mi lekci. Vážně? Jo. Jsi spěla o patrovnice. Díky, Sylvie. Jo, Billy, řekl bych, že každý vynález má svoje.